ti něco? Jano? Ne, ne, jen jsem si na něco. Tady to je. Babi, teď doleva. Vždyť já vím. Jsi bledá. Nevšímej si mě, prosím. Jo. Platanová, ale... Bože, kolikrát se mi o ní zdálo. Zastav se u mě v ordinaci, Emily. Já ti napíšu nějaké... Nechte toho, prosím. Všimli jste si, jak se ty stromy nad námi prolínají. Zavírají nás světlem. Jako bychom jeli tunelem. Cesta do dětství. Regres. Beo, prosil jsem vás, abyste toho nechali. Hele, babiččin dům. Bože, když jsem byla malá, viděla jsem ten barák jako palác pohádky. Křišťálový lustr nad stolem. Nebo aspoň jako elegantní panské sídlo. A je to jen velká dřevěná barabizna s oprýskaným šedým nátěrem. Jsou ty dětský oči. Co když tam ještě je? Říkal jsem, nech to. Tady na terase babička Bobby mu vždycky čítávala knihu džunglí. Vzpomínáte? Neříkej mi Bobby. Měla bych ti říkat Roberte. To, že jsi soudce a dokonce nejmladší soudce v tomhle státě, ještě pořád neznamená. Že nejseš Bobby, blbečku. Náš malej Bobby. Tak se nehádejte. Ale fakt je, že tady jsme se viděli poprvé, Roberte. Pamatuješ? Babičko, babičko, čti mi o Šerchánovi. Tak dobře, kde jsme to přestali, Bobby? Kočička od sousedů, můžeš si ji pohladit. Tak, opatrně. No a tady Mauglí se otočil. Z temnoty hustého křoví se zableskly oči. Byl to tygr Šerchán. A on je zlý? No, zlý. Je prostě takový. Tak to se s ním asi nedá domluvit, že? Podívej, Bobby. Tvoje sestřenice Jana. Bude tu s námi přes celé prázdniny. To je prýma, ne? Je moc stará. Je jí 12, ty popleto. Babi! Pojď mi dát pusu, holčičko. Ahoj, Jano. Ty jsi vyrostla. Jak se máš? Beatu a Emilku znáš, viď? A s ostatními se brzy seznámíš. Ahoj, Beo. Emily. Tohle je náš malý Bobby. Hrajeme úžasnou hru. On je dvakrát, víš? Ps, tiše, Bobby. Jano, pojď. Pojď za mnou nenápadně do datlovny. Kam? Tamhle pod ten velký datlovník. Jak mu ty převislé věci padají až na zem. Hele, a kolik máš Proč? $4.35. Potřebujeme na syrový maso. Cože? Brother Soula. Babička nás přistihla, jak bereme maso z ledničky. A my už se teď bojíme. Nemusí to být drahé maso. Jen když je hodně krvavé. Prada, my jdeme na ryby. A máme pěkně vypasené červíky. Chce někdo ochutnat? Holo, ochutnávka červíků. Frejdové Ludvík a Bert chodí všude spolu. Teta Besí. Herečka. Momentálně bez angažma. Ten ředitel byl úplný ignorant. Tetu znám, ale... Kdo to tam uvnitř hraje? Ten nový strýček přece. Ta je ale natvrdlá. Nebuď hubatý, Bobby. Asi bychom jí měli říct všechno. Se zbláznila. Přísahali jsme. Tak si to svý pitomý tajemství nechte pro sebe. Já jdu... A stejně vím, o co jde. On není žádný opravdový strýček. Blé. Počkej. Říkal jsem vám, že to pozná. Je to vlastně legrace, jak se mu podařilo přesvědčit dospělé, že je tu odjak živa. A jak dlouho tu je? 3 dny. Ale Bobby, přijel před 3 týdny. 3 týdny starý strýček? A odkud přijel? Ze země Os. Vylezl z velké kulaté díry, která se pořád otáčela. Vypadala jako vánoční stromeček, celé to zářilo. Kdyby sis nevymýšlel. Opravdu si to viděl, Bobby? Ne, jenom si myslím, že to tak vypadalo. A oni si toho nevšimli?
Dospělí si nikdy něčeho důležitého nevšimnou. Všichni dělají, jako by to byl odjakživa. I babička. Jenomže my moc dobře víme, že to není pravda. Když dostane hlad na maso, všechny rozbolí hlava a musí brát aspirin. Pozor, babička. Je to zase schovaný pod tím datlovníkem. Co si to tam špitáte, spiklenci? Vsadím se, že budete venku, než řeknu švec. Protože nesu... Jú, jablečníkové! Já si dám jablečníkové! Babička dělala skvělé koláče. $4.35. Tehdy mi to připadalo jako pohádkové bohatství. Za ty peníze se dala pořídit fůra syrového masa. Taky vám ten salon připadal kdysi větší? Jo, to bude asi tím, že my jsme byli menší. Tamhle stával takový obrovský stůl. A tady se dávala v houpacím křesle babička a pletla. Vždycky pletací jehlice klouzaly v prstech. Mazala si ruce levandulovým krémem. Ty svetry voněly levandulí ještě po 10. vyprání. Chudinka. Za to, co se stalo, nikdo nemůže. Myslíš? To má být narážka? Nebo snad obvinění? Jen se nerozčilujte, vaše ctihodnosti. Jestli si myslíte, že jsem... A v rohu stávalo piano. Pořád hrál. Hrál. Když si na to vzpomenu... Brr. Ty už zase piješ, Emily. Z hlediska své profese se cítím povinna ti říct. Hele, Bel, jsi psychiatr. Ale ne můj psychiatr. Tak si dej pohov. Nikdy s námi u stolu nejedl. Nikdy. Pamatujete? Dneska je zvlášť výtečná. Morisi, chlapče, tak nech toho hraní a pojď ke stolu. Besi, řekni mu něco. Víš, Morisi, jako herečka naprosto chápu, že umění je přednější. No to já taky před vystoupením nejím. Nacpaný herec, to je katastrofa. Někdy i nenacpaný herec. Plný žaludek, zpomalené reakce a lehkost je pryč. Ale jednou jsem si dala před představením pořádně krvavý biftek. Posypala jsem si ho na hrubo nakrájenou cibulí. Hrála jsem tehdy Julii. Bel, co pak? Můžu na něj ukázat celnici ze žlutých cihel? Ano, přece znám čaroděje ze země Oz. Silnice ze žlutých cihel vede z pouště smrti do smaragdového města. Stejně jí to musíme říct. Mohla by se bát, je tam taková tma. Ty ses taky bála. Poprvé si brečela, Emily. Náhodou nebrečel. A vůbec. Je to jenom hra. Jenže posledně jsem natáhl ruku a dotknul jsem se jeho koruny. To nebyla Kopopi. To byl on, Drsoul. Kdo je Drsoul? Ten falešný strýček? Kdepak. Drsoul žije ve sklepě. Nosíme mu tam maso, krvavé, hrozně mu chutná. Je to vlastně dost hnusný. Aby ses k němu dostal, musíš projít půdu. Tam otevřeš kouzelné paraple a odříkáš básničku. Pak šup a už jsi ve sklepě. Nevím, jak se to stane. Uvidíš sama. Dobře, Beo, jenže kdo je to? Já myslím, že nepravý strýček je současně taky Drsoul. Jako kladiváci, vzpomínáš? Kladiváci. Takový ten odporný národ, co žije v rokli u silnice do země Oz a umí si oddělovat hlavy? A zjevy pokolebdoucích. O to ani tak nejde. Kladivák může mít hlavu na jednom místě a tělo na druhém. Obě části patří k jednomu kladiváku. Máš ho tamhle na komodě, babičko. Kladivák. Samozřejmě, že měl hlavu i tělo. Jeho podvojná podstata spočívala v tom, že jeden hrál na piano a předstíral, že je náš strýček, a druhý byl usazený ve sklepě a čekal na syrové maso.
Pamatujete? Když měl hlad, vybroval celým domem takové zvláštní napětí. No, leží ta Bobbyho kniha džunglí. Nechytám, nesáhej na ní. A pak se nasytil a všem se chtělo spát. Taková jako sytá únava strávení. Šířilo se to jako horké vlny. Jak jste vlastně přišli na to, čím ho krmit? Zkoušeli jsme všechno možné. Až jsme nakonec odhalili, že to musí být syrové maso. Věděli jsme, že kdybychom přestali, stalo by se něco strašného. I ty jsi to věděl, Bobby. Byl jsem dítě. Nemůžu za to, co se stalo. Byl jsem prostě jen malé dítě. My jsme byli děti. Fakt je, že dospělí nám tehdy připadali jako jiná rasa. Nemohli jsme jim to říct. Myslel jsem si, že je to hra. Mowgli přece taky kladl pasti. Nikdo ti nic nevyčítá. Tak dost. Jsme rozumně uvažující dospělí lidé. Přemýšlejte, proč jsme ho tehdy odhalili jenom my, děti? Protože zůstával neviditelným pro každého, kdo neuměl najít silnici ze žlutých cihel. Tak do háje to vlastně byl. Pro mě to byl jednoduše drsoul. Pro mě netvor, cizinec, všemocná bytost. Ale podle toho, co dělal a co chtěl, to byl démon. Kdyby nebylo knih džungli, ani by mě nenapadlo. Nenapadlo by mě to. Šerchán povysunul drápy, vycenil ostré zuby a vykročil zlověstně pomalu k Mauglímu. Ten se ani nepohnul. Zůstal stát. Proč to udělal? Asi neměl jinou možnost, Bobby. Mohl s ním prostě přestat hrát? Jano, holčičko, musíme vyzkoušet ten límeček, co jsem ti uháčkovala. Teprve ten dá tvým šatům ten pravý velkoměstský lesk. Věř mi, já se v módě vyznám. Jsi hodná, tyto Besí. Tak, my si jdeme koupit ty noviny a doutníky. Za hodinku jsme zpátky. Až se vrátí, řekni jim, ať na tebe dýchnou. Jano, Bobby. Proč jim to trpíš? Ale nech je... Řekli jsme si, že tam budeme chodit společně. Tak jdem. Mě to už nebaví. Ale přizál jsi, zrádče. Má hlad? Cítíš to, ne? Tak jo, no. A to jako půjdem na půdu? Jasně, že na půdu. A tam, no všechno uvidíš. Budeme ti říkat. Jdem hrát nahoru do pokoje, babi. Hurá! Pojďte, jo! Beo, máš maso? Pod trikem. Strašně to studí. Musíme tudy, přes koupelnu. Já bych si radši hrál na něco jiného. Na Mauglího a Šerchána si budeš hrát pak, Bobby. Tudy se za ním chodí, Jano. Musíš vylézt na vanu. Ve stropě sklápěcí žebřík. Vem to maso, Emily. Podej mi ho a polezte. A co mé šaty? Fajnovko, les. Je tam tma? Tak šup. Podej mi ruku, Bobby. Nech mě, to si myslíš, že tam neumím vylízt sám? Nezdržuj, Bo, pojď. Fuj. Tady je ale prachu. Aho. Kolem těhle krabice a kufru musíme prolízt k tamtomu prknu. To je silnice ze žlutých cihel. Ale musíš říkat básničku a na nic přitom nemyslet. Jenom na tu básničku. Tak mě sleduj, Jano. Jdu jako první. Uprostřed prkna otevřu starý deštník a budu říkat. Paraple, paraple, kaše a párek, nesu pro drsoula krvavý dárek. Kde je? Kam zmizela? Zůstal tu jenom deštník. Uf. Teď ty, Bobby. Vem si paraple a běž. Nezapomeň ho uprostřed otevřít a... Já vím.
paraple, paraple, kaše a párek, nesu pro drsoula krvavý dál. Budeš si to pamatovat, Jano? Ale počkáš tam na mě. Počkáš, že jo, Emily? Hlavně nesmíš myslet na nic jinýho, rozumíš? A ničeho se neboj. Paraple, paraple, kaše a párek, nesu pro drsoula krvavý dárek. Sakra. Jano! Už jdu, teto Besí! Emily! Emily! Promiň. Kde jsi byla, opičko? Volám tě celou věčnost. Hráli jsme si. A jsme tu, doutníčky máme. Ta vůně. Ano, ano, a teď si dáme partičku pokru. Kdo dává? Haló, kávička mi nebyla. No, tak asi já. Snímáš? Každým opět. Opět? Jasně. Chtěla jsi něco, teto Besí? To bych řekla. Už mám hotový ten tvůj líneček. Pojď ke mně, pojď, zkusíme ho. No, co na to říkáš, mami? Hotová slečna. Dítě. Ty ale rosteš. Bože, to mě najednou rozbolela hlava. Mluvíku, Berte, to otevřte, prosím, okno. Z toho smradu je mi na nic. A nemohl bys aspoň na chvíli nechat toho hraní, Morisi? Počkejte, moje. Ne, počkej, ty jsi neměl full house. Ty jsi přibral kartu. Já že šidím? Ty chceš říct, že jsem podváděl? To si piš, ty podvodníku. Cože, já a podvodník? To si mi dovoluješ říct ty? Právě ty? Nemohl by mi někdo donést aspirín? Nepravý strýček. Šílí hlady bestie. Je dobře převlečený. Tady dělá, že nic. Hraje. Desítky koček. Blízkost krvavého masa musí být tak trýznivá, když číhavem jdou pěti. Mimochodem, kde asi jsou Emilka, Bobby a Bea. Tam někde dole. Vždyť já za to přece nemůžu, že tam nejsem s nimi. Už aby se to stalo. Ale to víš, Besi, že... Tak už konečně dostal krmení. Tam dole hltá ta druhá polovička strýce svou porci krvavýho masa. Že ale hraje hezky. Fuj, to bylo o fous. A zase na chvíli klid. Budou milí, budou na sebe hodní. Já se omlouvám, brášku. Ale jenom než dostane hlad. Tak abych pravdu řekl. Já jsem si $4.35. No vlastně už jenom $2.22. Protože jsem kupovala to maso. Ale co si počnem, až dojdou? Jano! Cože? Dítě, dítě, ty bloudíš duchem, Bůh ví kde. A já se teď asi na chvilku natáhnu. Pravda, ten oběd byl po čertech. City. No, měla bych si opakovat text, ale malá chvilka lenošení není přece... No, že ne. A víte, že já si dám asi taky dva. Babičko, nemáš kousek koláče? Ne, já koláč nechci, já radši čokoládu. Babičko, teto Besí, musí nalít trochu pomerančového džusu. Budeme si teď povídat o Šerchánovi, babičko, prosím, prosím, ale babičko. Ale to víš, že prosím. Ano, Bobby. Je mi líto, že jsem tehdy nebyla s vámi. Ale vzpomeňte si, dospělí byli absolutní vládci. To prostě nešlo neposlechnout. Chápu. Z hlediska absolutních hodnot bylo v tu chvíli zkoušení límečku důležitější. Aho, zase si ho krmila jako poslední. Ne, ne. Jako posledního vlastně nakrmil Bobby.
Tak to bylo sprostý, Emily. Byl jsem přece dítě, byla to jenom hra. Počkej, Bobby. Poslouchejte. Shrneme si to. Falešný strýček byl jen skořápka. Prázdná slupka. Hrál na piano. Zíval, když zívali ostatní. Spál, když se šlo spát. A přitom nic z toho nedělal doopravdy. Mimikry, kamufláž. Byl jako skutečný člověk, ale jenom jako. A dole? Tam v té vlhké díře? Emilko, jako psychiatr ti. Bel, kouš. Odkud teda vlařišel? Pokud... Z jiného času. Možná z jiného vesmíru. Měl za sebou mnoho dalekých cest. Je strašně těžké na to vzpomínat. Na ten vír exe. Na tu sladkou a kovovou chuť na patře. Jeho vzpomínky se v tu chvíli přelily z jeho paměti do mojí. Asi to bylo tím, že jsem tam byla sama. Cože? Ty jsi byla? Ty jsi cítila? Ty jsi ochutnala? Nevěřím ti. Ne, blbost. Převtělil se do mě. Nebo já do něj, já nevím. Když jste byli u zubaře. Babičko, čti mi, jak Mauglí vehnal buvolí stádo do hluboké rokle, aby přilákal tygra Šerchána a jak ho tam stádo rozdupalo na krvavou kaši. Teď ne, Bobby. Běžte se připravit, jedeme do města k zubaři. K zubaři? No to se jim teda zavděčíš. Máti, kdybys je vzala raději do cukrárny. Že jo, bando, co? Jo, prosím, prosím, zubaři. Aspoň vy dva byste mohli mít rozum. Víte, co nám dalo práce najít volný termín v diáře doktora Hoovera? Ten si sotva najde čas na ošetření jednoho dítěte. Natož pak 4 na 1. 3? Jana s námi nemusí. Mluvila jsem s tvou maminkou, Jano. Říkala, že jsi byla u zobaře před měsícem. A co? Ještě nic? Ne, zlatíčko. Čáp k vám zatím nepřiletěl. On se totiž zatoulal a chytá u slepého ramene řeky žáby. Takže v zavinovačce, zlatíčko, bude taková veliká ropucha. Jo, a musíš hned, jak přijedeš domů, říct: maminko, ukaž mi tu ropuchu ze zavinovačky. Jano, co? Co pak to necítíš? Má hlad? Zvládneš to sama? Musí to zvládnout. Tak už pojďte, třeba nás babička fakt vezme do cukrárny. Jasně, běžte už. Pamatuješ si básničku? To víš, že jo, neboj. A nezapomeň, při cestě po silnici ze žlutých cihel nesmíš na nic myslet, na nic. Já vím. Už jdeme, babičko. Maso visí na provázku ve studni. Jasně. Tak kde věříte? Teď už je to jenom na tobě. Pojď, Bobby. Jupi, jupi, Blé. Fuj. Jak to bylo? Jo, přejít přes tenhle můstek z prkna. Jo, ještě deštník. Paraple, paraple, ne. Znova, na nic nemyslet. Nemyslet. Paraple, paraple, kaše a párek, nesu pro drsoula krvavý dárek. To je tma. Cítím, že má hlad. Kripane.
vzpomínky na rituální objekt. Planety. To přece... Pojď. Oběť je už uvázaná. Odklání hlavu, jak není. Nic to pro vás dovolí. A cuká sebou. Ale nespouští ze mne ani na chvíli vyděšené oči. Tak se neboj. Je tu pro tebe. Pro nás. Připravená. No. Zakousni se. Jak zoufale sebou škube. To se mi líbí. A tobě taky, viď? Krev tryská a prýští. Je tak vroucí. Tak sladká. Je mi zle. Strašně zle. Už se mám tak hnusně nasládlo. Točí se mi hlava. A ta chuť. Chutná ti to. Podívej, tady. Rozlehlý dvůr vydláštěný mozaikou z barevných kamínků. Uprostřed v kruhu se symbolem sekery s dvojitým ostřím spoutaná dívka, oděná jen záplavou plavých vlasů. Cítíš, jak krásně voní strachem? Je čas krmení. Máš chuť? Máš. Já vím. Rozhlédni se. Amfiteátr. Zlaté okovy se třpití na slunci. Ticho. Blížíme se k ní. Pomalu. Pomaloučku. Není kam spěchat. Kruh tisíců přihlížejících očí. Oni to chtějí. Tak jim vyhovíme. Nejlepší je zakousnout se do boku. Do boku. Ne. To ne. Já se nedívám. Já to nedělám. Nedívám se. Nechci to vidět. Nechci to, ale... Ale trhám. Trhám to tam, co mi patří. Mám lepkavou celou bradu. Fuj. Fuj. Ale... Je to vlastně teplé. Moc dobré. To je strašné. Strašné. Bože. My jsme vlastně prováděli s tím masem obětní rituál. Jo. Jenom jsme to tehdy neuměli pojmenovat. Bobby měl pravdu. Ono to fakt vypadalo jako rotující díra, ze které svítil vánoční stromek. Tma s mihotavými plamínky, které se zamotní v jeden bod. A pak oběti. Lidské oběti. Zvláštní. Měl hlad, on vlastně já, nebo my. Fuj. Musíme se tam podívat. Myslíš do Drsoulova doupěte? Bojíš se to říct? Co bych se bál? Jdeme se podívat do Drsoulova doupěte. Hloupé dětské fantazie. Jdeme! A je to. Počkej.
Tudy ne. Do sklepa se chodí přes půdu. Nepamatuješ? Já myslel jsem, že to platí jen, když se mu nese maso. A co když tam ještě pořád je? Nevíme o něm nic od toho dne, co jsme byli v cirkusu. No a tak skončil Šerchán. Teď je mrtev. Ne, není. Ovšem, že je. Buvolí stádo ho ušlapalo. Jenom na konci, babičko. Když začneš číst od začátku, zase tam Šerchána najdeš. Jano, právě volal tvůj tatínek. Máš bratříčka. Má se k světu a maminka je v pořádku. Morisi? A babičko, když Mauglí na Šerchána připravil past, to se musí po každé dát návnada. Když něco chceš chytit do pasti, tak ano, Bobby. Máš radost, Janičko? To víš, že mám, babi. A na oslavu této veliké rodinné události půjdeme všichni do cirkusu! Cvičení divocí lvy, žungly, akrobati a klauni, profesura Zeber, slonů, rybabloudů, vstupné zdarma, děti volovic, 9 vstupenek, prosím. Paráda, jdeme do cirkusu! Brzděte, brzděte, mladý muži. Ty, Bobby, nepůjdeš nikam. Ještě ráno si měl teplotu a škrábalo tě v krku. Ale, babičko... Tomáš z té zmrzliny. Spořádal si 4 porce. Myslel jsi, že tě nikdo nevidí, co? Tak 8 vstupenek, no. Mně už na ty špumprnále neužije, děti. A bolí mě nohy. Já zůstanu sama, pím. Viď, Mrňovsku, aby ses tu nebál. 7 vstupenek. 6. Moris si vyvrtnul kotník. To jako úpad z pianové stoličky? Ty máš ale nápady, Berte. Stalo se mu to na schodech. Tak 6 vstupenek. Ale půjdeme pěšky. Je to kousek a cestou budeme soutěžit, kdo umí nejlépe napodobit lví řev. No tak to je slabota, to je slabota. I kočky od sousedů řvou silněji. Poslouchejte. Už toho nechte, bolí mě z vás hlava. O cože to udělal schválně? O cože děláš, že si podvrknul nohu? Jasně, vůbec ji nemá podvrknutou. Třeba ani nemůže odejít tak daleko z domu. Ale kdo nakrmí drsoula, tak dlouho ohladu nevydrží. Bobby zůstává doma. Víš, co máš udělat, Bobby? Jenomže ve studni už není žádný maso. Musíš ho jít koupit. Kdyby se u řezníka ptali, tak řekni, že ho máš pro psa. Tady máš dolar a půl. Slibuješ, že to uděláš? Děti, ale jo. Neviděli jste někde můj levandulový krém na ruce? Máš ho nahoře v ložnici, babi. No tak pojďte, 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 kde jste? Sezadíme se venku. Tak, no, už. Tak já si jdu do ložnice pro ten krém. A pozdravujte, opice! Tak ahoj, já si jdu hrát na Šerchána. Bobby, nesmíš to podělat, jasný? Musí dostat maso, rozumíš? Řekni na mou duši. Na mou duši dostane maso. Dobře, tak se drž. Už fakt musíme, Bobby. Tak jdem. Nejlepší byla ta drezura koní. Teto besí a mohli bychom chovat u babičky koně. Aspoň jeho. Hele, podívejte. Podívejte tamhle u toho zvězince. Že to je? Není to Bobby? No Bobby, je to Bobby. Bobby! Bobby! No tak neděle, že neslyšíš, Bobby. Pojď k nám, pojď. Ahoj. Ten malej hajzlík. Ví babička, že jsi tady, Bobby? No, asi ne. Zasloužil byste pár pohlavků, mladý muže. Kde jsi vzal prachy na lístek, Bobby? Byl jsi vůbec u řezníka a nakrmil jsi ho.
Tak řekni, dás mu? Strejdo Ludvíku, prosím, prosím, vezmeš mě na ramena. To víš, že jo, kouboji. Já ti ho vysadím, pozor. Ela. A jedem koníčku. Zpátky, zpátky. Nevoďte sem ty děti. Co se stalo? No dovolte, nemůžete nám přece bránit. Je to náš dům. A co je to tu za pásku? Nevstupujte do chráněné zóny. Tak dost. Okamžitě nás pustíte dovnitř. Do domu teď nemůžete. Je to ve vašem vlastním zájmu. Věřte mi. Tak řeknete nám už konečně, co se... Nechte mě. Držte ho pevně. To bolí. Buď tiše. Dodat lovny s ním. Co dělá to černé auto? Ty jsi to neudělal. Kde jsi vzal prachy na lístek do cirkusu? Za peníze na maso, že jo? Přiznej se. No a co? Mně je to jedno. To jsi přece, Bobby, nemohl. Měl jsem tehdy stejně pokrk. Ale vyhrál jsem. Jak vyhrál? Nastražil jsem na něj past. Past? Jako v knize Džunglí. Přivázali vždycky ke kůlu mládě a když přišel tygr, prásk. Jenže vy jste byli v cirkusu a tak jsem použil babičku. Určitě proti tomu nic neměla. Vždyť se se mnou pořád hraje na Mauglího. Bobby, jenže mládě neznamená lidské mládě. V knize Džunglí se tím myslí třeba kuzle. Jo tak, ale s babičkou je to podobný. Je tlustá, takže nemůže utíkat. Bobby. Nebyl tak chytrý, jak vypadal. Měl vědět, že když se nastraží návnada, tak přijdou lovci. Když jsem mu řekl, že v domě nikdo není a že jsem babičku zamknul nahoře v pokoji, skočil na to. Šel rovnou nahoru. Dokonce zapomněl kulhat. Určitě byl pořádně hladový. A jak jsi mu to? Oknem. Nemáte ještě nějaké bombony? Ale ona je... Už ho chytili? To je hlavní, ne? Odvezli ho. Viděli jsme to přece na vlastní oči. Kladivákovo tělo a kladiváková hlava. Drsoulova hlava zůstala tam dole. A tělo odvezli pryč. Ty dvě části bez sebe museli uhynout. To je pravda. Falešný strýček přece umřel v blázenci. Musel umírat dlouho. Hlady. Toho, co mu předkládali, se určitě ani nedotkl. Zemřel. Zemřel a tečka. Jenže co je štěrka? Co je štěrka? Jasně. Ještěrce utrhneš ocas. Držíš ho v ruce, je mrtvý, úplně a definitivně mrtvý. Můžeš ho i spálit a... A někde jinde zatím běhá ještěrka s ocasem, který znovu narostl. Nebo sedí v díře. Ještěrka. Chcete říct, že by opravdu ještě mohl být tam dole? Třeba tam hibernuje. Při útlumu fyziologických procesů dokáží některé organismy přečkat ve vhodném úkrytu mnohem déle než nějakých 25 let. Přemýšlejme, jen teoreticky. Kdybychom ho vyrušili, pokud tu je, nebo vůbec kdy byl, mohl by se strašně naštvat, kdyby byl. To si píš, že by se naštval. Nemáme pro něj maso. Víš, jak za ta léta musí být vyhladovělý? Brr. Emily? Dej mi taky loka. Víte, děti, dnes musíme přespat všichni v penzionu v Santa Barbaře. Nesu vám věci. A babička? Babička, dítě, odjela na dalekou, předalekou cestu, ze které se už nevrátí. A strýček? Strýček? No, taky. Strýček Morris musel taky odjet. Do takové veliké nemocnice, víš? Kde o něj bude dobře postaráno. Ale dobře, dobře. No, tak pojďte do auta. Zapomněl jsem si v domě knihu Džunglí. Ale radši tam nech, Bobby. Pojď. Tak. Jdeme tam dolů? Nebo jsme se měli takovou dálku úplně zbytečně? No, dobře. Jdeme. Podívejte. Pořád tu je.
strašník. Trsoulovo kouzelné paraple. Tak kdo půjde první? Bude to fungovat? Tehdy to fungovalo. Blbost. Blbost, celý jsme si to tehdy vymysleli. Nic jako drsol nikdy neexistovalo. Sakra, vždyť je to celý pitomost. Jo, tak popadni to pitomí paraple. Zaříkadlo si pamatujeme všichni. Proč já? Někdo musí jít jako první. Stoupněte si na prkno. A... Paraple, paraple, kaše a párek nesu pro drsula. Ne, já nemůžu jít, je to starý deštník. Tak se příště nevytahuj, srabe. Ať si to zkusí někdo jiný. No prosím. Já jsem pro, abychom vypadli hned. Jo, jedeme pryč. Souhlasím. Podívej se, Bobby. Tím, že budeš popírat to, co se skutečně odehrálo, nic nevyřešíš. Pojďme si o celé té věci promluvit na rovinu. Víte, mně se zdává takový sen. Často. Vidím v něm babičku jako živou, jak si vtírá krém do těch svých vrásčitých rukou. Slyším i zvuky domu, cítím vůně, hlavně levanduly. Babička najednou vstane, natáčí pomalu hlavu, naslouchá. Stále nervózněji se rozhlíží, zatímco domem horce tepou dlouhé záchvěvy hladu od někud ze spodu z drsoulova doupěte. Víš, Bobby, myslím, že bylo velmi chytré, že jsi mu tehdy tu svou zprávu o návnadě řekl jen oknem. Můžu klidně pokračovat místo tebe, Jano. Mně se ten sen zdál už nejmín tisíckrát. Babička nahoře v zamčeném pokoji právě zjistila, že nemůže ven. Její skrněté prsty kluské od krému marně lomcují kliku a najednou kroky. Slyším ve snu naprosto jasně zvuk těch kroků. Buch. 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 Babička polekaně vzhledne. Tohle přece nemůže být strýc s poraněným kotníkem. Srdce se jí rozbuší, kroky cíle vědomě a energicky stoupají po schodech, ani na okamžik nezaváhají. A pak se dům otřese nadšeným divokým řevem. Potrava je na dosah. A pak... Pak se obvykle probudím a napiju se whisky a do rána se bojím usnout. Na svou obhajobu musím říct, že malý kluk nemůže nést zodpovědnost jako dospělý člověk. Ale babička je mrtvá. Nastražil si ji, jako když se uváže na krátký provaz kůzle nebo jehně. Mrtvá, to slovo pro mě tehdy mělo úplně jiný význam. Při hřeboji a indiány jsme tu a tam někoho zabili, ale nebyl to ani nenapravitelný, ani politování hodný konec. A navíc žádný tygr nikdy tomu uvázanému mláděti neublížil. Pravda je, že děti chápou smrt jen velmi nedokonale. Smrt je abstraktní pojem, který lze pochopit jenom na základě osobní zkušenosti. A pak... A pak... Odvedli ho do léčebny, to mě mátlo. Vždyť tygra přece nikdy nikam neodvedli, vždycky ho zabili na místě. Tehdy jsem si řekl, že ve skutečném životě se tygři i lovci nejspíš chovají jinak. Bože, ty nakrémované ruce, jak zoufale lomcují klikou. K Vánocům jsem pak dostal štěně a po dalším létě začal chodit do školy. Když mi pak řekli, že strýček Morris zemřel v ústavu, dalo mi práci, abych si vzpomněl, koho tím vlastně myslí. Protože on přece nikdy doopravdy nebyl členem rodiny, ale jenom součástí hry, kterou jsem hrál. A vyhrál. Já ti něco povím, Bobby. To, co ty by žádný dospělý člověk neudělal. Jenže dí je něco úplně jiného. Jednal jsi s logikou omezenou pouze vlastní dětskou zkušeností. Ale přesto... Nechci tě soudit, Roberte. Být soudcem je konec konců tvoje práce.
Ale musím říct, že podle toho, kudy se tvoje mysl tehdy ubírala, podle toho, co jsi udělal a jak jsi to naplánoval, jsi byl taky démon. Jdeme odtud. Jdeme. Vědět, že když se nastraží návnada, tak přijdou lovci. Když jsem mu řekl, že v domě nikdo není a že jsem babičku zamknul nahoře v pokoji, skočil na to. Šel rovnou nahoru. Dokonce zapomněl kulhat. Určitě byl pořádně hladový. A jak jsi mu to? Oknem. Nemáte ještě nějaké bonbony? Ale ona je... Už ho chytili? To je hlavní, ne? Odvezli ho. Viděli jsme to přece na vlastní oči. Kladivákovo tělo a kladiváková hlava. Drsoulova hlava zůstala tam dole. A tělo odvezli pryč. Ty dvě části bez sebe museli uhynout. To je pravda. Falešný strýček přece umřel v blázenci. Musel umírat dlouho. Hlady toho, co mu předkládali, se určitě ani nedotkl. Zemřel. Zemřel a tečka. Jenže co ještěrka? Co ještěrka? Jasně. Ještěrce utrhneš ocas. Držíš ho v ruce, je mrtvý, úplně a definitivně mrtvý. Můžeš ho i spálit a... A někde jinde zatím běhá ještěrka s ocasem, který znovu narostl. Nebo sedí v díře. Ještěrka. Chcete říct, že by opravdu ještě mohl být tam dole? Třeba tam hibernuje. Při útlumu fyziologických procesů dokáže některé organismy přečkat ve vhodném úkrytu mnohem déle než nějakých 25 let. Přemýšlejme, jen teoreticky. Kdybychom ho vyrušili, pokud tu je, nebo vůbec kdy byl, mohl by... Mohl by se strašně naštvat. Kdyby byl. To si píš, že by se naštval. Nemáme pro něj maso. Víš, jak za ta léta musí být vyhladovělý? Brr. Emily? Dej mi taky loka. Víte, děti, dnes musíme přespat všichni v penzionu v Santa Barbaře. Nesu vám věci. A babička? Babička, dítě... Odjela na dalekou, předalekou cestu, ze které se už nevrátí. A strýček? Strýček. No, taky. Strýček Morris musel taky odjet. Do takové veliké nemocnice, víš? Kde o něj bude dobře postaráno. Ale dobře. No, tak pojďte do auta. Zapomněl jsem si v domě knihu džunglí. Ale radši tam nech, Bobby. Pojď. Jdem. Ale s babičkou je to podobný. Je tlustá, takže nemůže utíkat. Bobby! Nebyl tak chytrý, jak vypadal. Měl vědět, že když se nastraží návnada, tak přijdou lovci. Když jsem mu řekl, že v domě nikdo není a že jsem babičku zamknul nahoře v pokoji, skočil na to. Šel rovnou nahoru.
Dokonce zapomněl kulhat. Určitě byl pořádně hladový. A jak jsi mu to? Oknem. Nemáte ještě nějaké bonbony? Ale ona je... Už ho chytili? To je hlavní, ne? Odvezli ho. Viděli jsme to přece na vlastní oči. Kladivákovo tělo a kladiváková hlava. Drsoulova hlava zůstala tam dole. A tělo odvezli pryč. Ty dvě části bez sebe museli uhynout. To je pravda. Falešný strýček přece umřel v blázenci. Musel umírat dlouho. Hlady. Toho, co mu předkládali, se určitě ani nedotkl. Zemřel. Zemřel a tečka. Jenže co ještěrka? Co ještěrka? Jasně. Ještěrce utrhneš ocas. Držíš ho v ruce, je mrtvý, úplně a definitivně mrtvý. Můžeš ho i spálit a... A někde jinde zatím běhá ještěrka s ocasem, který znovu narostl. Nebo sedí v díře. Ještěrka. Chcete říct, že by opravdu ještě mohl být tam dole? Třeba tam hibernuje. Při útlumu fyziologických procesů dokáží některé organismy přečkat ve vhodném úkrytu mnohem déle než nějakých 25 let. Přemýšlejme, jen teoreticky. Kdybychom ho vyrušili, pokud tu je, nebo vůbec kdy byl, Mohl by se strašně naštvat. Kdyby byl. To si píš, že by se naštval. Nemáme pro něj maso. Víš, jak za ta léta musí být vyhladovělý? Brr. Emily? Dej mi taky loka. Víte, děti, dnes musíme přespat všichni v penzionu v Santa Barbaře. Nesu vám věci. A babička? Babička, no. Dítě, odjela na dalekou, předalekou cestu, ze které se už nevrátí. A strýček? Strýček. No, taky. Strýček Morris musel taky odjet do takové veliké nemocnice, víš? Kde o něj bude dobře postaráno. Ale dobře. No, tak pojďte do auta. Zapomněl jsem si v domě knihu džunglí. Ale radši tam nech, Bobby. Bože, to mě najednou rozbolela hlava. Novíku, Berte, to otevřte, prosím, okno. Z toho smradu je mi na nic. A nemohl bys aspoň na chvíli nechat toho hraní, Morrisy? Počkejte, moje. Ne, počkej, ty jsi neměl full house. Ty jsi přibral kartu. Já se šidím. Ty chceš říct, že jsem podváděl? To si piš, ty podvodníku. Cože, já a podvodník? To si mi dovoluješ říct ty? Právě ty? Nemohl by mi někdo donést aspirín? Nepravý strýček. Ne, já ne. Šílí hlady bestie. Je dobře převlečený. Tady dělá, že nic. Hraje. Desítky koček. Blízkost krvavého masa musí být tak trýznivá, když číhá vem do pěti. Mimochodem, kde asi jsou Emilka, Bobby a Bea? Tam někde dole. Vždyť já za to přece nemůžu, že tam nejsem s nimi. Už aby se to stalo. Už. Ale to víš, Besi, že... Tak už konečně dostal krmení. Tam dole hltá ta druhá polovička strýce svou porci krvavýho masa. Ale hraje hezky. Fuj, to bylo ofous. A zase na chvíli klid. Budou milí, budou na sebe hodní. Já se omlouvám, bráško, ale jenom než dostane hlad. $4.35. No vlastně už jenom $2.22. Protože jsem kupovala to maso. Ale co si počnem, až dojdou? Jano,
Cože? Dítě, ty bloudíš duchem, Bůh ví kde. A já se teď asi na chvilku natáhnu. Pravda, ten oběd byl po čertech. Jsi ty. No, měla bych si opakovat text, ale malá chvilka lenošení není přece... Jo, že ne. A víte, že já si dám asi taky dvat. Babičko, nemáš kousek koláče? Ne, já koláč nechci, já radši čokoládu, babičko. Je to bez jí, můžu nalít trošku pomerančového džusu. Babi, budeme si teď povídat o Šerchánovi, babičko, prosím, ale babičko. Ale to víš, že prosím. Ano, Bobby. Vždycky pletací jehlice klouzaly v prstech. Mazala si ruce levandulovým krémem. Ty svetry voněly levandulí ještě po 10. vyprání. Chudinka. Za to, co se stalo, nikdo nemůže. Myslíš? To má být narážka? Nebo snad obvinění? Jen se nerozčilujte, vaše ctihodnosti. Jestli si myslíte, že jsem... A v rohu stávalo piano. Pořád hrál. Hrál. Když si na to vzpomenu. Ty už zase piješ, Emily. Z hlediska své profese se cítím povinna ti říct. Hele, Bel, jsi psychiatr. Ale ne můj psychiatr. Tak si dej pohov. Nikdy s námi u stolu nejedl. Nikdy. Pamatujete? Dneska je zvlášť výtečná. Morisi, chlapče, tak nech toho hraní a pojď ke stolu. Besi, řekni mu něco. Víš, Morisi, jako herečka naprosto chápu, že umění je přednější. No, to já taky před vystoupením nejím. Nacpaný herec, to je katastrofa. Někdy i nenacpaný herec. Plný žaludek, zpomalené reakce a lehkost je pryč. Ale jednou jsem si dala před představením pořádně krvavý biftek. Posypala jsem si ho na hrubo nakrájenou cibulí. Hrála jsem tehdy Julii. Beo, co pak? Balkonu, můžu já něj ukázat celnici ze žlutých cihel? Ano, přece znám čaroděje ze země Oz. Silnice ze žlutých cihel vede z pouště smrti do smaragdového města. Stejně jí to musíme říct. Mohla by se bát, je tam taková tma. Ty ses taky bála. Poprvé si brečela, Emily. Náhodou nebrečel. A vůbec. Je to jenom hra. Jenže posledně jsem natáhl ruku a dotknul jsem se jeho koruny. To nebyla Bobby. To byl on, Drsoul. Kdo je Drsoul? Ten falešný strýček? Kdepak? Drsoul žije ve sklepě. Nosíme mu tam maso, krvavé, hrozně mu chutná. Je to vlastně dost hnusný. Aby ses k němu dostal, musíš projít půdu. Tam otevřeš kouzelné paraple a odříkáš básničku. Pak šup a už jsi ve sklepě. Nevím, jak se to stane. Uvidíš sama. Dobře, Beo, jenže kdo je to? Já myslím, že nepravý strýček je současně taky Drsoul. Jako kladiváci, vzpomínáš? Kladiváci. Ludvíku. Uldrápy vycenil ostré zuby a vykročil zlověstně pomalu k Mauglímu. Ten se ani nepohnul. Zůstal stát. Proč to udělal? Asi neměl jinou možnost, Bobby. Mohl s ním prostě přestat hrát? Jano, holčičko, musíme vyzkoušet ten límeček, co jsem ti uháčkovala. Teprve ten dá tvým šatům ten pravý velkoměstský lesk. Věř mi, já se v módě vyznám. Jsi hodná, tyto besí. Tak, my si jdeme koupit ty noviny a doutníky. Za hodinku jsme zpátky. Až se vrátí, řekni jim, ať na tebe dýchnou. Jano, Bobby. Proč jim to trpíš? Ale nech je. Řekli jsme si, že tam budeme chodit společně. Tak jdem. Mě to už nebaví. Ale přizál si, zrádče. Má hlad? Cítíš to, ne? Tak jo, no. A to jako půjdem na půdu? Jasně, že na půdu. A tam, no všechno uvidíš. Budeme ti říkat. Kde
jdem hrát nahoru do pokoje, babi. Hurá! Bio, máš maso? Pod trikem. Strašně to studí. Musíme tudy, přes koupelnu. Já bych si radši hrál na něco jiného. Na Mauglího a Šerchána si budeš hrát pak, Bobby. Tudy se za ním chodí, Jano. Musíš vylézt na vanu. Ve stropě je sklápěcí žebřík. Vem to maso, Emily. Podej mi ho a polezte. A co mé šaty? Fajnovko, les. Je tam tma? Tak šup. Podej mi ruku, Bobby. Nech mě, to si myslíš, že tam neumím vylízt sám? Nezdržuj, Belo, pojď. Fuj. Tady je ale prachu. Aho. Kolem těhle krabice a kufru musíme prolíst k tamtomu prknu. To je silnice ze žlutých cihel. Ale musíš říkat básničku a na nic přitom nemyslet. Jenom na tu básničku. Tak mě sleduj, Jano. Jdu jako první. Uprostřed prkna otevřu starý deštník a budu říkat. Paraple, paraple, kaše a párek, nesu pro drsoula krvavý dárek. Kde je? Přijdou lovci. Když jsem mu řekl, že v domě nikdo není a že jsem babičku zamknul nahoře v pokoji, skočil na to. Šel rovnou nahoru. Dokonce zapomněl kulhat. Určitě byl pořádně hladový. A jak jsi mu to? Oknem. Nemáte ještě nějaké bonbony? Ale ona je... Už ho chytili? To je hlavní, ne? Odvezli ho. Viděli jsme to přece na vlastní oči. Kladivákovo tělo a kladivákova hlava. Drsoulova hlava zůstala tam dole. A tělo odvezli pryč. Ty dvě části bez sebe musely uhynout. To je pravda. Falešný strýček přece umřel v blázenci. Musel umírat dlouho. Hlady. Toho, co mu předkládali, se určitě ani nedotkl. Zemřel. Zemřel a tečka. Jenže co je štěrka? Co ještěrka? Jasně. Ještěrce utrhneš ocas. Držíš ho v ruce, je mrtvý, úplně a definitivně mrtvý. Můžeš ho i spálit a... A někde jinde zatím běhá ještěrka s ocasem, který znovu narostl. Nebo sedí v díře. Ještěrka. Chcete říct, že by opravdu ještě mohl být tam dole? Třeba tam hibernuje. Při útlumu fyziologických procesů dokáže některé organismy přečkat ve vhodném úkrytu mnohem déle než nějakých 25 let. Přemýšlejme, jen teoreticky. Kdybychom ho vyrušili, pokud tu je, nebo vůbec kdy byl, mohl by... Mohl by se strašně naštvat. Kdyby byl. To si píš, že by se naštval. Nemáme pro něj maso. Víš, jak za ta léta musí být vyhladovělý? Brr. Emily? Dej mi taky loka. Víte, děti, dnes musíme přespat všichni v penzionu v Santa Barbaře. Nesu vám věci. A babička? Babička, dítě... Odjela na dalekou, předalekou cestu, ze které se už nevrátí. A strýček? Strýček? No, taky. Strýček Morris musel taky odjet. Do takové veliké nemocnice, víš? Kde o něj bude dobře postaráno. Ale dobře. No, tak pojďte do auta. Zapomněl jsem si v domě knihu džunglí. Ale radši tam nech, Bobby. Pojď. Jdeme tam dolů, nebo jsme si... Tohle přece nemůže být strýc s poraněným kotníkem. Srdce se jí rozbuší, kroky cíle vědomě a energicky stoupají po schodech. Ani na okamžik nezaváhají.
A pak se dům otřese nadšeným divokým řevem. Potrava je na dosah. A pak... Pak se obvykle probudím a napiju se whisky a do rána se bojím usnout. Na svou obhajobu musím říct, že malý kluk nemůže nést zodpovědnost jako dospělý člověk. Ale babička je mrtvá. Nastražil si ji, jako když se uváže na krátký provaz kůzle nebo jehně. Mrtvá, to slovo pro mě tehdy mělo úplně jiný význam. Při hřeboji a indiány jsme tu a tam někoho zabili, ale nebyl to ani nenapravitelný, ani politováníhodný konec. A navíc žádný tygr nikdy tomu uvázanému mláděti neublížil. Pravda je, že děti chápou smrt jen velmi nedokonale. Smrt je abstraktní pojem, který lze pochopit jenom na základě osobní zkušenosti. A pak... A pak... Odvedli ho do léčebny, to mě mátlo. Vždyť tygra přece nikdy nikam neodvedli, vždycky ho zabili na místě. Tehdy jsem si řekl, že ve skutečném životě se tygři i lovci nejspíš chovají jinak. Bože, ty nakrémované ruce, jak zoufale lomcují klikou. K Vánocům jsem pak dostal štěně a po dalším létě začal chodit do školy. Když mi pak řekli, že strýček Morris zemřel v ústavu, dalo mi práci, abych si vzpomněl, koho tím vlastně myslí. Protože on přece nikdy doopravdy nebyl členem rodiny, ale jenom součástí hry, kterou jsem hrál. A vyhrál. Já ti něco povím, Bobby. To, co ty by žádný dospělý člověk neudělal. Jenže dí je něco úplně jiného. Jednal si s logikou omezenou pouze vlastní dětskou zkušeností. Ale přesto... Nechci tě soudit, Roberte. Být soudcem je konec konců tvoje práce. Ale musím říct, že podle toho, kudy se tvoje mysl tehdy ubírala, podle toho, co jsi udělal a jak jsi to naplánoval, jsi byl taky démon. Jdeme odtud. Jdeme. Tady, Bobby? No, asi ne. Zasloužil byste pár pohlavků, mladý muže. Kde jsi vzal prachy na lístek, Bobby? Byl jsi vůbec u řezníka a nakrmil jsi ho. Tak řekni, dal jsi mu? Strejdo Ludvíku, prosím, prosím, vezmeš mě na ramena. To víš, jo, kouboj. Já ti ho vysadím, pozor. Ela. A jedem koníčku. Zpátky, zpátky. Nevoďte sem ty děti. Co se stalo? No dovolte, nemůžete nám přece bránit. Je to náš dům. A co je to tu za pásku? Nevstupujte do chráněné zóny. Tak dost. Okamžitě nás pustíte dovnitř. Do domu teď nemůžete. Je to ve vašem vlastním zájmu. Věřte mi. Tak řeknete nám už konečně, au, co se tu... nechte mě. Držte ho pevně. To bolí. Buď tiše. Dodat lovny s ním. Co dělá to černé auto? Ty jsi to neudělal. Kde jsi vzal prachy na lístek do cirkusu? Za peníze na maso, že jo? Znej se. No a co? Mně je to jedno. To jsi přece, Bobby, nemohl. Měl jsem tehdy stejně pokrk. Ale vyhrál jsem. Jak vyhrál? Nastražil jsem na něj past. Past? Jako v knize džunglí. Přivázali vždycky ke kůlu mládě a když přišel tygr, prásk. Jenže vy jste byli v cirkusu a tak jsem použil babičku. Určitě proti tomu nic neměla. Vždyť se mnou pořád hraje na Mauglího. Bobby, jenže mládě neznamená lidské mládě. V knize džunglí se tím myslí třeba kůzle. Jo tak, ale s babičkou je to podobný. Je tlustá, takže nemůže utíkat. Bobby. Nebyl tak chytrý, jak vypadal. Měl vědět, že když se nastraží návnada, tak přijdou lovci. Když jsem mu řekl, že v domě nikdo není a že jsem babičku zamknul nahoře v pokoji, skočil na to. Šel rovnou nahoru. Dokonce zapomněl kulhat. Určitě byl pořádně hladový. A jak smu to? Oknem. Nemáte ještě nějaké bombóny? Ale ona je... Už ho chytili? To je hlavní, ne?
Odvezli ho. Viděli jsme to přece na vlastní oči. Kladivákovo tělo a Kladivákova hlava. Drsoulova hlava zůstala tam dole. A tělo odvezli pryč. Ty dvě části bez sebe museli uhynout. To je pravda. Falešný strýček přece umřel v blázenci. Musel umírat dlouho. Hlady. Toho, co mu předkládali, se určitě ani nedotkl. Zemřel. Zemřel a tečka. Jenže co ještěrka? Co ještěrka? Jasně. Ještěrce utrhneš ocas. Držíš ho v ruce. Z jiného času. Možná z jiného vesmíru. Měl za sebou mnoho dalekých cest. Je strašně těžké na to vzpomínat. Na ten vír exe. Na tu sladkou a kovovou chuť na patře. Jeho vzpomínky se v tu chvíli přelily z jeho paměti do mojí. Asi to bylo tím, že jsem tam byla sama. Cože? Ty jsi byla? Ty jsi cítila? Ty jsi ochutnala? Nevěřím ti. Ne, blbost. Převtělil se do mě. Nebo já do něj, já nevím. Když jste byli u zubaře. Babičko, čti mi, jak Mauglí vehnal bůvolí stádo do hluboké rokle, aby přilákal tygra Šerchána a jak ho tam stádo rozdupalo na krvavou kaši. Teď ne, Bobby. Běžte se připravit, jedeme do města k zubaři. K zubaři? No to se jim teda zavděčíš. Máti, kdyby jsi je vzala raději do cukrárny. Že jo, bando, co? Jo, prosím, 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 aspoň vy dva byste mohli mít rozum. Víte, co nám dalo práce najít volný termín v diáři doktora Hoovera? Ten si sotva najde čas na otření jednoho dítěte. Natož pak čtyř na jednou. Tří? Jana s námi nemusí. Mluvila jsem s tvou maminkou, Jano. Říkala, že jsi byla u zobaře před měsícem. A co? Ještě nic? Ne, zlatičko. Čáp k vám zatím nepřiletěl. On se totiž zatoulal. A chytá u slepého ramene řeky žáby. Takže v zavinovačce, zlatíčko, bude taková veliká ropucha. Kua, kua. Jo, a musíš hned, jak přijedeš domů, říct, maminko, ukaž mi tu ropuchu ze zavinovačky. Jano, co? Co pak to necítíš? Má hlad? Zvládneš to sama? Musí to zvládnout. Tak už pojďte, třeba nás babička fakt vezme do cukrárny. Jasně, běžte už. Pamatuješ si básničku? To víš, že jo, neboj. A nezapomeň, při cestě po silnici ze žlutých cihel nesmíš na nic myslet, na nic. Já vím. Už jdeme, babičko. Maso visí na provázku ve studni. Jasně. Teď už je to jenom na tobě. Pojď, Bobby. Jupi, jupi, blé. Fuj. Jak k němu dostat? Musíš projít půdu. Tam otevřeš kouzelné paraple a odříkáš básničku. Pak šup a už jsi ve sklepě. Nevím, jak se to stane. Uvidíš sama. Dobře, Peo, jenže kdo je to? Já myslím, že nepravý strýček je současně taky drsoul. Jako kladiváci, vzpomínáš? Kladiváci. Takový ten odporný národ, co žije v rokli u silnice do země os a umí si oddělovat hlavy? A zjíme po kolebdoucích. O to ani tak nejde. Kladivák může mít hlavu na jednom místě a tělo na druhém. A obě části patří jednomu kladivákovi. Máš ho tamhle na komodě, babičko. Kladivák. Samozřejmě, že měl hlavu i tělo. Jeho podvojná podstata spočívala v tom, že jeden hrál na piano a předstíral, že je náš strýček, a druhý byl usazený ve sklepě a čekal na syrové maso. Pamatujete? Když měl hlad, vibroval celým domem takové zvláštní napětí. Hm? Leží ta Bobbyho kniha džunglí. Nechytám. Nesáhni na ní. A pak se nasytil a všem se chtělo spát.
Taková jako sytá únava strávení. Šířilo se to jako horké vlny. Jak jste vlastně přišli na to, čím ho krmit? Zkoušeli jsme všechno možné. Až jsme nakonec odhalili, že to musí být syrové maso. Věděli jsme, že kdybychom přestali, stalo by se něco strašného. I ty jsi to věděl, Bobby. Byl jsem dítě. Nemůžu za to, co se stalo. Byl jsem prostě jen malé dítě. My jsme byli děti. Fakt je, že dospělí nám tehdy připadali jako jiná rasa. Nemohli jsme jim to říct. Myslel jsem si, že je to hra. Mowgli přece taky kladl pasti. Nikdo ti nic nevyčítá. Tak dost. Jsme rozumně uvažující dospělí lidé. Přemýšlejte. Proč jsme ho tehdy odhalili jenom my, děti? Protože zůstával neviditelným pro každého, kdo neuměl najít silnici ze žlutých cihel. Tak do háje to vlastně byl. Pro mě to byl jednoduše drsoul. Pro mě netvor, cizinec, všemocná bytost. Ale podle toho, co dělal a co chtěl, to byl démon. Kdyby nebylo knih džungli, ani by mě nenapadlo. Nenapadlo by mě to. Šerchán povysunul drápy, vycenil ostré zuby a vykročil zlověstně pomalu k Mauglímu. Profesura Zeber, Sánu, Rome Bloudu, vstupné zdarma, pěti polovic, 9 stupenek, prosím. Paráda, jdeme do cirkusu. Brzděte, brzděte, mladý muži, ty Bobby nepůjdeš nikam. Ještě ráno si měl teplotu a škrábalo tě v krku. Ale babičko... Tomáš z té zmrzliny, spořádal si 4 porce. Myslel jsi, že tě nikdo nevidí, co? Tak 8 stupenek, no. Mě už na ty špumprnále neužije, děti. A bolí mě nohy. Já zůstanu sama, pím. Viď, Mrňovsku, aby ses tu nebál. 7 stupenek. 6. Morris si vyvrtnul kotník. To jako úpad z pianové stoličky? Ty máš ale nápady, Berte. Stalo se mu to na schodech. Tak 6 stupenek. Ale půjdeme pěšky. Je to kousek a cestou budeme soutěžit, kdo umí nejlépe napodobit lví řev. No tak to je slabota, to je slabota. I kočky od sousedů řvou silněji. Poslouchejte. Už toho nechte. Bolí mě z vás hlava. O cože to udělal schválně? O cože děláš, že si podvyknul nohu? Jasně, vůbec ji nemá podvyknutou. A třeba ani nemůže odejít tak daleko z domu, ale kdo nakrmí drsoula, tak dlouho ohladu nevydrží. Bobby zůstává doma. Víš, co máš udělat, Bobby? Jenomže ve studni už není žádný maso. Musíš ho jít koupit. Kdyby se u řezníka ptali, tak řekni, že ho máš pro psa. Tady máš dolar a půl. Slibuješ, že to uděláš? Děti, ale jo. Neviděli jste někde můj levandulový krém na ruce? Máš ho nahoře v ložnici, babi. No tak pojďte, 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 kde jste? Sezadíme se venku. Tak, no, už. Tak já si jdu do ložnice pro ten krém. A pozdravujte, opice. Tak ahoj. Já si jdu hrát na šerchána. Bobby, nesmíš to podělat, jasný? Musí dostat maso, rozumíš? Řekni na mou duši. Na mou duši dostane maso. Dobře, tak se drž. Už fakt musíme, Bobby. Tak jdem.